Ahoj, ahoj, já vás všechny zdravím, každopádně dneska než začneme, tak chci jenom říct, že pokud se připojíte ke členům a koupíte si jakýkoliv členství, na tom nezáleží, tak budou asi dvě videjka, kde se matematicky dá vydělat, jo. Budou to vlastně jenom pro členy, nebude to bohužel veřejně, bojím se, že by mi prostě YouTube to zabanuje, jo, nechci to prostě dát veřejně, každopádně je to tam za minimální kačky, jo, můžete si to koupit za na měsíc, pak to klidně zrušte to členství, jo, já jsem nikdy do videjka necpu to tam furt a tak, jo, jako asi takhle, takže nevím, kdy na to přijde, až na to bude nějak čas a chuť hlavně, ale je to matematicky se dá vydělat nějaká ta koruna, pokud si vyděláváte klasicky v práci, tak si můžete i přivydělat nějakou tu kačku. Podle toho typu je to matematicky 100%, takže asi takhle. A půjdem tady s minulou. Hejo, jsem dopadl docela dobře. A máme tady opět tu dvacku a já to tady napálím, rozhodl jsem se, že to zkusím zakylec, dám to na autošťoucha a budu lovit šolíka. Máme celkem 200 otoček. Na mém kanálu také pod videjkem můžeš tady zde, je srdíčko, kde mi můžeš poděkovat, vyberi si jakou chceš částku a zadáš zakoupit a zaslat a tím mi můžeš vyjádřit podporu. Na kanále taky najdeš tlačítko připojit se, což je zde a můžeš si vybrat ze 4 členů druhů členství, co je tady k tomu přidaný hodnota, což jsou tyhle ty vlastně věrnostní odznaky, každý měsíc máte nový, tady to je NFS jako nový a poté každý měsíc se vám to mění až na kajale vlastně. A jsou tady i emojika do chatu, aktuálně 4, pokud nabydou nové členové, tak by tady přibyly další emojiky. Tak jo, takhle se můžeš připojit na kanál a jdeme dál do gamesky. Tak pojď, Jordo. Máme tady citelné, řve mi to tady. Dvacet toček, jedny citelní. Každopádně k těm členům, nemusíte si to kupovat teďka, klidně počkejte, až to vytvořím a řeknu vám, kupte si to třeba jenom na měsíc, jo, můžete to pak aktuálně zrušit. Každopádně vím, že tam je člen a jsou tam členové, ale není jich víc jak 8, takže nejsou zobrazený na té stránce, vlastně nahoře je tam pásek prázdný, bohužel je... Vás není dost, pojď! Škoda, přešení. Ale udělám to taky tak. Každopádně se k tomu musím dokopat a mám tady pátýnko. Tak aspoň vědka. Otočka zpátky. Pěkně. Dále zpátky.
třešinky. Ale pojď. Zelenej. Ani boh. Tyhle, to je bezedný. 5 hatejů. Samej hnuj. Reálně, když tam vložíš burko a pojedeš za Achilles, tak už by tam nebylo nic. Přišlo by to jednou pláto, tam přišlo a jinak to bylo všechno. Tak pojď zelenej. Tyhle 200 toček. Plus se to dává. To jsou otočky další navíc. Mohl by tam liknout. Čtyři kolka. Dává to po 4 kilech a furt to jde dolů. Aby se neřeklo, tak to něco dá. Klasika. Pěkný. Aspoň tak. Měl jsem zpět. Krásný voják. Čára, což je podělný. Jedna byla s těma vlodama. Třetí pláto. Tak to je na to. Dvojka. Třešíky.
to je docela pálný. Jdeme zpátky. Pojď, Čášo. Celou tabuli. Nevím, jestli slyšíte takový zvuky, ale tady neverlej kocour. Škajáme se, převaluje se. Ale hovadiny. No, ty pěkně. Pěkně. Zavol jsem zpátky. Zvednu, ale je takový otucha. Dáme za 150. Deset by bylo asi moc. I když už, kdy je to moc, no. Teď to nedá na 100 otoček, ne? Teď jsem to úplně podělal. Pojď zelený. Jo, 6 přišlo. Takže to přišlo. Za 3-6. 7800. A 20 otoček. Gol. Masakr. A nevím, kolik tam je zůstatek, já jsem koukal furt na tabule. Mama dala mi něco kolem 13-14. Jsme na sebe. Tak pojď. Nebo nám dá hovno. Pojď, pátinko. Sedm toček, dala to 4 kilka. Ty vole, to je bonus za všechny pechy. To si děláš. Tak pojď. Svonky. A máme dva jockey. Tak aspoň tak. Poslední otočka. Pojď, pojď! Kurde, že to nevšišlo, ty vole. To by byla palba, kdyby to přišlo.
31, a jak už? Nevěřím. 44 máme více jak dvojnásobek. Takže jsem splnil misi svojí. Šílenou gamblerskou. A určitě 40 pelů, to je 20 do plusu. Zkusíme za dvě pádě. Ta čtyřka dobrá. Tak pojď. Dáme to za plnej. Škoda. Každopádně to bude dneska všechno, určitě zanech like, odběr a mějte se lidičky, ahoj.